Těch benefitů, které zákazník může očekávat od integrace nebo respektive spojení dvou firm, jako je fixní operátor a mobilní operátor, je celá řada. Nejenom, že je to využívání toho celkového portfolia služeb jako takových, využívání vlastně starostlivosti nebo péče o zákazníka jako takové, ale v neposlední řadě je vlastně kombinace absolutní výhodnosti toho, co ten zákazník v konečném důsledku potřebuje. To znamená, že dochází k tomu, že můžeme opravdu šít na míru z daleko širšího portfolia služeb, který dneska víme, že zákazníci na slovenském trhu využívají dost. Zákazníci nebudou pociťovat nějaké větší nebo velké změny od 1. júla v tom smyslu, že by měli něco oni aktivně dělat. To znamená, že bude to víceméně interní záležitost těch našich dvou společností a potom jedné integrované společnosti. Všechny smlouvy a všechny aktivity jako takové přecházejí, to znamená, nemusí dělat nic a on to pozná vlastně až do budoucna s tím, že ta nabídka jako taková, vůbec to, čím ho oslovíme, bude samozřejmě daleko zajímavější. Myslím si většinou, pokud máte dobrou společnost, která vám nabízí velice dobrou péči o zákazníka, ale to široký portfolio služeb, který uspokuje vás po té stránce kvalitativní, ale i po té stránce cenové jako takové, tak není důvod. A my budeme dělat maximum pro to, aby zákazník, pokud bude využívat vlastně portfolio služeb, ať už je to T-Mobile nebo T-Com, aby byl spokojený. A samozřejmě, co se týče výhodnosti, ale maximálního využití toho, co potřebuje. Noví zákazníci by měli vyzkoušet právě kvůli tomu, co jsem říkal i předtím, protože takové široké portfolio, které tady budeme mít, ať už je to v oblasti mobilních služeb nebo fixních služeb nebo televize, tak víceméně na trhu není. To znamená, že konkurenceschopnost je tady největší. Samozřejmě musíme přesvědčit zákazníka o tom, že jsme schopni tyhle služby poskytovat v takové kvalitě, jaké očekává. Ono je to velice složitý říct dneska, jak to bude za 5 nebo za 10 let, protože ty technologie se mění a tím pádem se mění i uživatelské prostředí a tím pádem se mění i chování zákazníků. Ale v rámci mobilních služeb já očekávám, že ten největší krok bude dál v oblasti dat, multimédií a podobně. To znamená, že mobilní data nebo přístup, tak jak byl mobilní hlas v minulosti, tak to budou i mobilní data. A co se týče fixních záležitostí nebo fixních služeb, tak to bude samozřejmě triple play, protože v dnešní době to vidíme, nejenom broadband, fixní broadband jako takový, ale co se týče televize a do budoucna jakékoliv v oblasti contentu, demand content, tak to jsou věci nebo respektive služby, o které bude velký zájem.